O Xinzaovi se povídá, že nikdy neprohrál v boji muže proti muži. Jeho život však byl plný velkých úskalí. Jedny z jeho nejstarších vzpomínek patří Visceru, ajonské rybářské lodi, na které v dětství vypomáhal u pobřeží Raikonu. Jako svědomitý pomocník plnil všechny požadavky, jež mu ostatní zadávali. Od čištění paluby po opravování zamotaných sítí. A vychutnával si pokojný život. Do dne, kdy nevědomky vpluli daleko do cizích vod. Malé plavidlo se jela pronásledovat dvojice korzárských lodí z Noxu. Když pak na jejich palubu vstoupil jejich velitel, s odvoláním na dobroříše prohlásil Viscera i s jeho posádkou za svůj právoplatný majetek. Většinu z ní sice tvořili postarší rybáři, kteří se nehodili k vojenské službě, ale i tak je odvezli na noxijské území. Po náročné a nebezpečné plavbě po otevřeném oceánu se Xinzao ocitl ve zvláštní nové zemi. Voda zde postrádala jemnou krásu, na kterou byl zvyklý. Ve stromech nekvetla žádná magie. Ulice lémovaly impozantní brány a silné kamenné hradby, jaké dosud nikdy neviděl. A kam oko pohlédlo, tam se tlačily davy lidí. Dozvěděl se, že se jedná o hlavní město Noxu a že odsud vládne celé rozsáhlé hříši člověk jménem Darkwill. Bez zpráv o osudu zbytku posádky Viscera a bez šance na návrat domů vstoupil Xinzao do služeb muže, který jej zajal. Jeho dovednosti s kopím neunikly pozornosti jeho pána a brzy se dočkal příslibu lepšího života, s jídlem podávaným na talířích, bude-li ochoten podělit se s ostatními o své bojové schopnosti. Noxus se liboval v síle a jeho pán v něm viděl zdatného bojovníka. Mladík neměl co ztratit a tak souhlasil. Vyměnil otrhané hadry za prostou zbroj a vstoupil do jam zúčtovačů. Byl to nadmíru zvláštní druh zábavy. Mocní válečníci, pyšnící se ještě mocnějšími tituly, spolu bojovali před zraky lačného davu, který s nadšením oceňoval jak jejich vynikající dovednosti a napínavou podívanou, tak i prolévanou krev. Xinzao přijal jméno Viscero a okamžitě se dočkal ohromné obliby. Jeho zápasy brzy plnily všechna sedadla každé arény a zároveň i kapsy jeho mecenášů. Za pouhých pár let se jméno Viscero stalo slavným. Diváci jej zbožňovali a ostatní zúčtovači se ho obávali. Tato přízeň osudu však neměla trvat dlouho. Ve světě mimo jámy zúčtovačů se říše potýkala s velkými problémy. Na jeho území pronikaly nepřátelské národy a po celých noxijských hranicích propukaly vzpoury. Povídalo se, že se Darkwill a jeho rádci rozhodli utratit spoustu zlata za zakoupení či propuštění všemožných žoldnéřů, vězňů i zúčtovačů, aby posílili řady vojska. Pouhým podáním ruky změnili Xinzao a jeho kolegové majitele a ocitli se na palubě přepravní lodi mířící kamsi na západ. Tady, u pobřežní pevnosti Kaliště, znamenala jména i reputace i těch nejvyhlasnějších zúčtovačů jen pramálo. Vrhli je tam do bitvy proti elitním jednotkám krále Janvana III. Demácijského, který byl rozhodnut oslabit vliv Noxu na Valoran. A Xinzao rychle zjistil, že válka nemá s duelem v aréně vůbec nic společného. Zatímco mnozí bývalí zúčtovači tváří v tvář nevyhnutelné porážce prchli z boje, Xinzao necouvnul ani o krok a smočil své kopí v krvi stovek nepřátel. Nedal se na útěk ani ve chvíli, kdy ho konečně obklíčila králova neohrožená garda. Jejíž někteří členové jeho schopnosti v koutku duše obdivovali. Místo toho s hlavou vztyčenou čekal na popravu jako na vysvobození. Zajatec stál vzpřímeně, s kotníky přepoutanými železnými okovy k dřevěnému sloupu a zápěstími svázanými hrubým provazem. Černou noxijskou tuniku mu skrápěly pramínky krve, stékající mu po skráních a jeho bosá chodidla už stála v malé rudé kaluži. Nad jeho hlavou se po modré obloze táhly šedé skvrny, jako by se sama obloha nemohla mezi těmi dvěma barvami rozhodnout. Kolem vězně se ježila ohrada z vysokých, zaostřených kůlů. Okolní vojáci běhali od stanu ke stanu. Jejich spěšné kroky vířily prach, který jim ulpíval na botách.
a jejž budou muset určitě setřít, než se postaví před své velitele. Vězeň to věděl. Jejich disciplinované chování pozoroval už několik dní. Nic podobného dosud neviděl. Po celém táboře ve větru plápolaly sitě modré praporce se symbolem meče, rozdělujícím dvojici křídel, znakem Demácie. Ještě nedávno na jejich místech visely černorudé vlajky Noxu. Vězeň si vzpomněl na své rozkazy. Obsadit kaliště pro větší slávu své říše. Selhal. A věděl, jaké to bude mít následky. Válka neúspěch neodpouští. To byla pravda, kterou byl připraven přijmout. Nyní čekal na svůj osud. Když se poprvé ocitl v zajetí, přišel o domov. Nyní ztratí mnohem víc. Zavřel oči pod návalem vzpomínek. Vybavil si, že tam byli dva muži. Svého pána znal. Ze ztraceného chlapce uneseného z domova učinil bojovníka hodného jam zúčtování. Tím druhým byl jakýsi cizinec, tvrdící, že hájí zájmy říše. Když si potřásli rukama, poslali jej na západ do stínu Argentských hor, do kaliště. Žádné rozloučení, žádné přání hodně štěstí. Nebyl však sám. Kromě něj tam byli i další vojáci neštěstí, jak jim přezdívali v Noxu. Ubohé skupiny bojovníků, starající se o úkoly, které nebyly hodny pozornosti zkušených válečných oddílů. Nic moc proti tomu namítat nemohli. Jejich majitelé je s nesmírnou ochotou prodali, když armáda dost zaplatila. Ty nevypadáš jako z Noxu, zvolal jakýsi hlas a vytrhl vězně ze vzpomínek. Otevřel oči a spatřil Demácíce stojícího před ohradou. Pod kroužkovou zbrojí prosvítalo modré a hnědé oblečení. U pasu mu visel krátký meč. Vězni neušlo jeho velitelské vystupování. Hodnost však nemohlo mít příliš vysokou. Jak se jmenuješ? Zeptal se voják. Vězeň se zamyslel. Může snad odpověď rozhodnout o jeho dalším osudu? Xin Zhao, odpověděl vyschlým, chraplavým hlasem. Jakže? Xin Zhao. To nezní moc jako noxijské jméno. Podivil se ozbrojenec nahlas. Noxijská jména jsou drsná, jako třeba Boram Darkwill. Při těch dvou slovech se otřásl. Xin Zhao neodpověděl. Neviděl důvod, proč by měl před svou nadcházející popravou vést podobnou debatu. Tak pojďte, štítový seržante, řekla další Demácíka. Vážný výraz mladé důstojnice upoutal seržantovu pozornost. Měla na sobě stříbrnou zbroj se zlatým lemováním kolem nárameníků. Po zádech jí splýval zářivě modrý plášť. Neplýtvejte časem na hovory s Noxíci, poradil mu. Nevyznávají stejné hodnoty jako my. Seržant sklonil hlavu. Ano, kapitánko korunní stráže, ale mohu-li se zeptat? Kapitánka přikývla. Proč tenhle není s ostatními? Pohlédla krátce na vězně a v modrých očích se jí chladně zablesklo. Připravil o život víc vojáků než jiní. Xin Zhao probudilo troubení rohů. Seděl v blátě a kopáním do vlhké země se pokoušel vrátit si do stuhlých nohou trochu citu. Pak se zády opřenými o sloup vysoukal do stoje a všiml si, že se k němu blíží seržant z předchozího dne. Doprovázený 4 dalšími vojáky v podobném oděvu. Otevřeli vrata do ohrady. Seržant vstoupil jako první, v rukou tác s miskou horké polévky. Dobré ráno, jsem Olber a tohle je moje strážní jednotka, prohlásil voják. Nesu ti snídani, syn Zhou. Xin Zhao sledoval, jak pokládá tác na zem. Koho by napadlo, že někdo dokáže těch pouhých pár slabik tak děsivě zkomolit. Jeden z demácijských strážných zkušeným pohybem přeřízl provazy na zajatcových zápěstích. Seržant a ostatní stáli ostražitě opodál s rukama na jílcích svých mečů. Tak do toho. Najes se, řekl Olber. Xin Zhao zvedl misku. Poslali vás 5? Děláme, co řekne kapitánka, vysvětlil Olber. Konec konců je z korunní stráže, ti chrání samotného krále. Stráže souhlasně kývli a pohlédli na sebe. Jo, její otec zachránil předchozího Jarvana u bouřného tesáku, prohlásil jeden z ozbrojenců. Který Jarvan to vlastně byl? Zeptal se další. Druhý, teď máme třetího.
Správně, to je král Jarvan III. Vložil se do debaty Olber. Je to váš panovník. A můj také. Měli byste mu prokazovat náležitou úctu. Zvlášť, když jsem jel s námi osobně. Xinzaovi neuniklo, že si svého krále velmi považují. Zatímco vojáci dál tlachali, zvolna usrkával polévku a poslouchal jejich rozhovor. Probírali pošetilost Noxíců, která je zavedla tak daleko na západ. Jak snadno oni sami dorazili Kališti na pomoc a jak tohoto vítězství dosáhli jménem spravedlnosti. Poslali nás na smrt, uvědomil si Xinzao. Zavřel prázdnou nádobu tak pevně, že se ozvalo ostré prasknutí a dřevo se mu v ruce rozlomilo. Demácíci k němu obrátili pozornost. Olber se na Xinzaa zadíval. Ruce! Xinzao natáhl paže s dlaněmi otočenými vzhůru. Taky si utržil pěkných pár šrámů, poznamenal Olber a svázal Xinzaova zápěstí novým provazem. Strážní přistoupili blíž. Prohlíželi si jizvy, pokrývající křížem krážem jeho kůži. Xinzao sledoval jejich pohledy. Už ani sám nevěděl, které rány pocházely z jakého zápasu. Vybojoval jich až příliš mnoho a jen pár z nich mu stálo za to, aby si je pamatoval. To nejsou žádná čerstvá zranění, povšiml si jeden z vojáků. To je pravda, souhlasil Xinzao. Jeho hlas, jasný a silný, zaujal jejich pozornost. Na okamžik zmlkli a hleděli na něj, jako by už nebyl prostě jen dalším zajatcem. Co jsi v Noxu dělal? Zajímal se Olber. Bojoval jsem v arénách, odvětil Xinzao. Zúčtovač, zvolal jeden strážný. O vás barbarech jsem už slyšel, bojujete na smrt před tisícovkami diváků. Já tady o žádném zúčtovači jménem Sinjo nikdy neslyšel. Zamumlal další. Možná nebyl moc dobrý. Třeba právě proto skončil tady, zbitý a svázaný. Počkat, utišil je Olber. Nepoužívají snad zúčtovači v arénách jiná jména? Xinzao se téměř usmál. Tenhle demáciec byl chytřejší, než si původně myslel. Dokonce i za hranicemi říše se o zúčtovačích vědělo, že si často dávají neobvyklá přízviska. Někteří chtěli být zajímaví, jiní se snažili něco skrývat. Xinzao si tak připomínal život, který vedl, než jej unesli. Viscero, řekl jeden voják s pohledem upřeným do rozvinutého pergamenu. Tak mu ostatní Noxíci říkali. Olber mu vyškubil dokument z ruky. Pečlivě ho studoval. Po několika dlouhých okamžicích ke Xinzaovi opět vzhlédl. Ty jsi ten zúčtovač. Ticho. Šedou oblohou pronikalo několik osamocených paprsků světla. Viscero? Ten, který nikdy neprohrál? Strážní na sebe pohlédli. Stočili zraky zpátky na Xinzaa a jejich výrazy konečně rozzářilo pochopení. Já tě znám, vyhrkl jeden. Neporazil jsi Minotaura? Zeptal se další. Olber pozvedl ruku, aby utnul zbytečné řeči. Proč si řekl, že se jmenuješ Sinjo? Chtěl vědět. Xinzao si povzdechl. Jakmile jsem se stal zúčtovačem, žádný Xinzao už neexistoval. Byl jsem Viscero. Sklopil pohled ke spoutaným zápěstím, k řetězu na svých kotnících a pak zpět na demácíce. Čas, který mi zbývá, bych raději prožil pod svým pravým jménem. Ale proč slavný zúčtovač bojuje za Noxus v pohraniční válce? Nenechal se odbít Olber. Koupili mě. Armáda. Vysvětlovat tu situaci mu přišlo podivné. Tak dlouho předpokládal, že jeho poslední okamžiky proběhnou rychle. Ukončené oštěpem nebo mečem. Ne teplým jídlem a otázkami ohledně minulosti. Že by mu tak chtěl osud na rozloučenou ukázat svou soucitnou tvář? Zdálo se, že Olbera něco trápí. Neměl si na vybranou, prohlásil. Xinzao zavrtěl hlavou. Máš v Noxu nějakou rodinu? Xinzao se na okamžik zamyslel a opět mlčky naznačil, že ne. Býval by rád věděl, zda má vůbec někde nějakou rodinu. Inu, v tom případě ti asi nic nebrání začít znovu. Olber kývl na jednoho ze strážních. Ten vytáhl klíč a jal se odemykat okovy, kterými byl Xinzao připoután ke kůlu. Xinzao zvědavě naklonil hlavu. Jak to myslíš? Olber se usmál. Pojď se obléct.
Xinzao seděl vzpřímeně v nové tunice, kterou mu dali. Demácijská látka byla naomak měkká. Rozhlédl se po stanu, aby spočítal slamníky a prázdné misky od polévky. K uším mu dolehly poznámky plné vděku. Ty jadrné hlasy poznával. Patřili ostatním, kteří byli ještě před několika hodinami zajatci jako on. Jeden po druhém vstávali z lůžek a děkovali léčitelům, kteří se postarali o jejich zranění. Do stanu vešli ozbrojení Demácijci. Xinzao sledoval, jak vězně odvádějí pryč. Znal je dobře, pochodoval s nimi na kaliště. Během cesty strávili hodně času předháněním se v siláckých kouscích, kdy pak vítěz oslavoval svůj úspěch a poražený odcházel zahanben. Ti obzvláště hlasití se chvástali, kolik demácijských vojáků hodlají zabít. To bylo předtím, než se střetli s opravdovým protivníkem. K žádné bitvě vlastně nedošlo. Noxijská armáda by si možná se svými legiemi a obléhacími stroji vedla lépe. Oni však měli do skutečného vojáka daleko. Byli obyčejní odvedenci bez řádného bojového výcviku, kteří napadli jednotné království. Během pouhých několika hodin oslavoval kaliště své zachránce. Poslali nás sem na smrt, připomněl si Xinzao. A přesto osud chtěl, aby ještě stále žili. Ne z vůle Noxu, nýbrž z rozhodnutí Demácie. Osud plyne jako čtvero povětří, říkali kdysi starší jeho vesnice. A nikdo nemůže znát jeho směr, dokud se jim nenechá unášet v dál. Přistoupila k němu stará léčitelka. Měla na sobě stejný bledý šat jako ostatní, kteří ve stanu pracovali. Jak se cítíš, dítě? Zeptala se. Jsem v pořádku, odpověděl Xinzao. Děkuji. Mně neděkuji, ale králi. To on rozkázal, aby bylo o všechny zajatce náležitě postaráno. Ten třetí Jarvan? Už zase tenhle král. Čím to, že jediný člověk dokáže v ostatních vzbudit takovou oddanost? Ano, náš veliký Jarvan III. Opravila ho. Dal vám možnost začít na novo. Nalézt mír. Xinzao sklonil oči k podlaze. Dlaně složené v klíně. Viscerovo místo bylo vždy v aréně. A všude jinde po celém Valoranu by ho lidé mezi sebe přijali pro jeho sílu. O tom nepochyboval. Co se týkalo jeho rodné vlasti, prvních zemí za mořem, které neviděl už celá desetiletí, tam mu teď byla cizí jako nějaká vzdálená představa. Kde by mohl najít mír? A chce ho vůbec? Ne, jeho naděje na mír zemřela už dávno, když ukončil první život a za odměnu tím o něco prodloužil ten svůj. Xinzao se otočil k léčitelce. Mám jednu otázku, pokud mohu. Co tě trápí, dítě? Ten váš král. Kdo to vlastně je? Stařena se pousmála. Proč se nepodíváš sám? Xinzao kráčel za Olberem mezi 4 strážnými. Jak procházeli táborem, nahlížel do okolních stanů a viděl, jak si demácijští vojáci balí vybavení a kapitáni připravují plány na plnění dalších úkolů. Povídalo se, že někde, ani ne týden cesty odtud, je na spadnutí další bitva proti Noxu. Xinzao přemýšlel, zda mají tito lidé namířeno právě tam, aby ve stopách chaosu napravovali křivdy všude, kam se vypraví. Zdálo se, že slouží nějakému vyššímu poslání. Něčemu mocnějšímu, než pouhá síla a možná i cennějšímu. Představoval si, jaké to asi musí být. Moci se opřít o tak skálopevné přesvědčení, že za něj neváhali položit život. Kdysi v aréně neměl jeho život nejmenší cenu. A teď byl hoden audience u krále. Zdá se, že jsi poslední, prohlásil Olber. Zastavil svou skupinu a ukázal před sebe. Xinzao sledoval směr seržantova prstu a spatřil stan větší než všechny ostatní. Na jeho střeše vlály ty též sitě modré prapory. Před vchodem stáli ve 2 řadách stráže v nablýskaných zbrojích. Ven právě vycházel muž s tváří a krkem pokrytými noxijským tetováním. V rukou malý balíček. Bývalý vězeň se několikrát poklonil, načež ho jeden ze strážných odvedl pryč. Uvolněné místo v řadě okamžitě zaplnil jiný demáciec.
To je králův stan, řekl Olber. My zůstaneme zde. Ty půjdeš dovnitř, poklekneš, přijmeš, co ti král dá a my si tě pak vyzvedneme. Král řekl, že jakmile před ním staneš, budeš svobodný, ale venku tě stejně musíme doprovázet my. Tenhle tábor vede kapitánka z korunní stráže a ta nedopustí, aby se jí tu volně potulovali nepřátelé. Ne, dokud kaliště na dobro neopustí. Xinzhao chápavě přikývl a zamířil ke stanu. Král vítá Viscera. Hlas, který jej pozdravil, byl hluboký a rázný. Xinzhao vstoupil dovnitř. Tam poklekl na pravé koleno a hluboce sklonil hlavu. Podlahu pokrývala látka s výšivkami okřídlených rytířů a válečníků s tvářemi zakrytými přilbami. Můžeš vzhlédnout, sdělil mu jiný hlas. Xinzhao zvedl hlavu a podíval se, kdo to hovoří. Byl to muž, ne o mnoho starší než on sám. Sedící na vysokém vyvýšeném dubovém křesle. Měl na sobě zářivou pozlacenou zbroj zdobenou matně černými ostny. Na hlavě mu spočívala koruna osázená drahokamy. Po pravici mu leželo veliké ocelové kopí s ostřím nabroušeným jako zuby nějakého obřího netvora. To je jejich král, uvědomil si Xinzhao. Jeho oči na něm spočinuly ještě o chvilenku déle. Cítil, jak z něj vyzařuje aura majestátu, kombinovaná s fyzickou silou, jakou u něj neočekával. Po králově levici stála kapitánka z korunní stráže, se stejným kamenným výrazem, jako když ji Xinzhao spatřil poprvé. Napravo si všiml malého chlapce, oděného v královské tunice. Seděl na svém vlastním dubovém stolci a nohy v malých kožených botách mu visely přes okraje. Xinzhao si nemohl nevšimnout podoby mezi ním a králem. Oba měli stejně výrazný nos a hranatou čelist. Trojici doplňovali dva další vojáci s píkami namířenými vzhůru. Viscero je velmi neobvyklé jméno, prohlásil král Jarvan III. Odkud pochází? Xinzhao sklopil zrak a přemýšlel, jak odpovědět. Budeš mluvit, když tě král osloví, rozkázala kapitánka. Jen klid, Tiano, mávl král rukou. Určitě je ještě v šoku z toho, co se za těch pár posledních dní událo. Má nárok na to, abychom mu poskytli trochu času, ne snad? Kapitánka otevřela ústa k odpovědi, pak je však znovu zavřela a raději jen zdvořile přikývla. Je to připomínka mého domova, odpověděl Xinzhao. Opravdu? Poznamenal král se zájmem. Noxus jsem studoval velmi zevrubně, ale o žádném místě zvaném Viscero jsem neslyšel. Není to vlastně místo, spíš vzpomínka, která však v Noxu změnila svůj význam. Jistě, pohlédl panovník krátce na svého syna. Vzpomínky na dětství jsou velice, není to však mé pravé jméno. Ty se opovažuješ předušovat krále? Zaborácela kapitánka. Prsty se jí sevřely na jílci meče. Xinzhao sklonil hlavu a pak zaslechl upřímný a srdečný smích. Opět to byl hlas Jarvana III. Jsi dnes první, kdo v Tianě probudil takové rozhořčení, prohlásil panovník. Byla to její první bitva ve velení neohrožené gardy. Byť se mnou asi budeš souhlasit v tom, že se vlastně ani o žádný velký boj nejednalo. Poplácal po rameni mladého prince, který svého otce tiše a pozorně sledoval. Prosím, řekl král, pověz nám svůj příběh, Viscero. Jehož pravé jméno mi dosud nebylo odhaleno. S pohledem stále upřeným k zemi se Xinzhao zhluboka nadechl. Mé rodné jméno je Xinzhao. Dali mi její rodiče, které jsem naposledy viděl jako malý chlapec. Možná jsou naživu, možná zemřeli. Nevím. Místo, odkud pocházím, se nazývá Raikon. Je to pobřežní provincie v prvních zemích, kterým zdejší lidé říkají Ionie. Dětství jsem strávil v rybářském člunu jménem Viscero a pomáhal starším se vším, co bylo zapotřebí. Život byl prostý, poklidný. Dokud k nám na rudých a černých lodích nedopluli žoldáci. Na okamžik zavřel oči. Demácíci mlčeli. Neměli jsme nejmenší šanci. Odvlekli mě. Po měsících na moři jsem se ocitl v Noxu. Všechno bylo vysoké, hlasité, hrubé. Ani stopa po krásách přírody mého domova.
Xinzáovi se zdálo, že slyší souhlasný šepot. Slabé mumlání, tichá slova. Jako každý jiný ztracený hoch jsem dělal vše, co bylo zapotřebí, abych přežil. Věcmi, na které nejsem hrdý, jsem si vysloužil pozornost mocných. Všimli si mé síly a učinili ze mě bojovníka. Tam se znovu zrodil Viscero, jako zúčtovač. Povzdechl si a jeho hlas zeslábl. Zabil jsem mnoho nepřátel. Někdy jsem ani neznal jejich pravá jména. A čím víc jsem jich pobil, tím hlasitěji davy jásali. Zatímco jejich zlato plnilo kapsy mých majitelů. Předpokládal jsem, že takhle strávím zbytek svých dní. Bojem v arénách pro potěšení ostatních. Jednoho dne však Noxus mým pánům nabídl víc zlata, než kolik jsem jim mohl kdy vydělat já. Xinzáova ramena poklesla. A tak jsem skončil tady. Vaši vojáci už znají zbytek. Jarvan III. Mlčel. Všichni čekali, až promluví. Prožil jsi opravdu hodně, řekl konečně. Letmo pohlédl na svého syna a poté stočil zrak zpět ke Xinzáovi. Díky, že jsi nám pověděl o své pouti. Já i celá Demácie jsme hrdí na to, že tě nyní můžeme z pout Noxu osvobodit. Král kývnul směrem ke strážným, kteří přinesli lněný měšec a položili jej před Xinzaa. Zacinkali v něm mince. Toto je požehnání Jarvana III., zadeklamovala kapitánka z korunní stráže. Je v něm dostatek zlata na týdenní cestu. Věz, že tvůj útok na země pod ochranou království Demácie byl zlým skutkem. Náš král ti však jako projev jeho dobré vůle poskytl druhou šanci. Využij ji dobře. Xinzao pohlédl na válček. Ani se nepohnul. Opravdu je to tak snadné? Vzít si měšec a odejít odsud v míru? Právě teď o sobě hovořil otevřeněji, než kdy dříve s cizincem, který mohl ukončit jeho život pouhým mávnutím ruky. Přesto ten cizinec pozorně naslouchal a přestal tak být cizincem. Můj život se už pokoje nedočká, ale nemohl bych mu dát alespoň smysl? Tak prosím, řekla kapitánka z korunní stráže a ukázala 2 prsty k východu. Xinzao sklonil hlavu. Měl bych jednu žádost, pokud mohu. Mluv, řekl král. Rád bych se přidal k vaší gardě. Nesmysl, zvolala kapitánka. Strážní jako jeden muž udeřili patkami pík o zem. Král se krátce zasmál a otočil se k velitelce ozbrojenců. V skutku zajímavý návrh. Přece nechcete, začala kapitánka, ovšem král jí gestem umlčel. Jen ať řekne, co má na srdci. Usmál se Jarvan III. Rád bych si vyslechl, co jej k tomu vede. Xinzao vzhlédl. Podíval se králi do očí. Prokázal jste mi milosrdenství a čest. Začal. 2 věci, které jsem dosud nepoznal. Celé ty roky v Noxu jsem strávil bojem kvůli zájmům, které mi byly cizí, a za tu dobu jsem věděl jistě jen 2 věci. Vítězství znamenalo přežití, porážka smrt. To jsem se naučil, když jsem sledoval bojovníky jako já umírat v aréně nebo na dobro mizet, pokud prohráli příliš mnoho bitev. Ovšem vy a váš lid bojujete za něco jiného. Za něco víc. Stanem zakýval mírný vánek. 2 malé kožené bodky se zakývaly. Xinzao si odkašlal. A raději bych zemřel v boji při obraně cti, než žít dál a litovat, že jsem tu volbu neučinil. Jarvan III. Se naklonil kupředu. Všichni ostatní věděli, že mají mlčet. Hovoříš dobře, odvětil panovník. Popravdě, lépe než někteří z mých vlastních rádců. Moji ochránci však musí projít roky, někdy i 10letími výcviku. Jak mám věřit, že si toho úkolu schopen? Xinzao beze slova hleděl na krále, na prince, na kapitánku ozbrojenců. Jedna jeho část věděla, co by mohl říct, a jiná zase, co udělat. Měl by se mezi nimi snad rozhodnout? Ne. Osud zvolil za něj. Popadl měšec s mincemi, mrštil jim po kapitánce a zasáhl jí do obličeje. Než se vzpamatovala, rozmáchlým kopem srazil na zem strážného po své levici. Bleskově popadl Demácícův oštěp a švihnutím podrazil nohy druhému vojákovi vpravo.
Jeho tělo se pohybovalo instinktivně, plynule a hbitě. Mysl jej přenesla zpět do arény. Naposledy zatočil zbraní a bodl s ní směrem k Jarvanovi III. Její tupý konec se zastavil jen několik palců od králova hrdla. Mladý princ zalapal po dechu. Strážní se sebrali ze země a vrhli se k němu. Kapitánka tasila meč. Xinzhao padl na kolena. Bez jediného slova odložil zbraně na zem a nastavil krk. Ocel mistrovsky tepaných čepelí se dotkla jeho kůže. Místnost zaplnilo napětí. Všechny zraky se upíraly na Xinzha, který sám měl oči zavřené a byl připraven pokojně přijmout jakýkoliv osud. Král si urovnal plášť. Postav se, rozkázal. Můj otec kdysi prohlásil, že Noxíci v těch arénách plýtvají talentem. Nyní vidím, že měl pravdu. Můj králi, ozvala se kapitánka. Snažil se tě zabít. Ne, Tiano, odvětil vladař. Ukázal mi, jak bych mohl být zabit. Přímo před mými vlastními věrnými strážemi. Hluboce se omlouvám, prohlásil Xinzhao. Hlas měl klidný a odměřený jako tichý příliv, který ještě není připraven zaplavit břeh. Nenapadl mě jiný způsob, jak ukázat své schopnosti. A opravdu si nám je ukázal, kývl král. Mně i těmto demácijským válečníkům. Zdá se, že by se od tebe mohli lec čemu přiučit. Nedovolím, aby čest královské gardy pošpinil nějaký vězeň, zvolala kapitánka z korunní stráže. Když přede mě předstoupil tento muž, přestal být vězněm. Král se zvedl z křesla. Demáci kdysi dávno založili dobří lidé, kteří hledali útočiště před zlem, jež na ně číhalo v okolním světě. Příběh tohoto muže mi připomíná ony staré příběhy. Ty o velkém Orlonovi a jeho následovnících. Ty, které mi kdysi vyprávěl otec. Usmál se na prince, jen z něj nemohl odtrhnout úžasný pohled. Můj synu, radosti mého života, prohlásil král. Mám nesmírnou radost, že tu teď jsi a můžeš být svědkem tohoto okamžiku. Vidět na vlastní oči, proč musíme dodržovat své zásady. Abychom k nim přivedli i ostatní. Rozumíš tomu? Ano, otče, řekl princ tichým, ale rozhodným hlasem. Panovník pokročil kupředu. Xinzhao, tvůj život i tvá odvaha mě dojali, a to je vzácnost, která se už dlouho nestala. Sklonil se, aby pomohl Xinzhaovi na nohy. Sice ses nenarodil jako demáciec, ale přesto ti dovolím, aby se s námi vydal zpět do našeho království, kde pak budeš moci prokázat své schopnosti i věrnost jako jeden z členů mé osobní stráže. Xinzhao cítil, jak mu králova mozolnatá ruka pevně stiskla rameno. Nepromarni takovou příležitost. Xinzhao pohledl Jarvanovi III. Do očí a poprvé po dlouhé době pocítil záplavu radosti, která mu omývala tělo jako vlny, jež kdysi unášely Viscera na volném moře. Noční vzduch takhle daleko na sever od Kaliště byl mrazivý. Xinzhao zamířil k východu ze svého stanu a přemýšlel, že ještě zhruba týden bude trvat, než konečně spatří hradby velkého města demácijského. Venku spatřil známou tvář. Ještě nespíš? Zeptal se Olber. Jdu se projít. Za chvíli se vrátím. Xinzhao zvolna kráčel o samotě táborem a nasával ducha svých nových spojenců. Byli spořádaní, s ochotou si navzájem pomáhali a starali se o bezpečí druhých. Při pohledu na jejich disciplinovanost se musel pousmát. Zahnul za roh a zvedl oči k srpku měsíce, když tu ho něco strhlo dolů. Tvrdě narazil na zem. Několikrát zamrkal, než se opět zorientoval a uvědomil si, že ho kdosi vleče do matně osvětleného stanu. Stála tam kapitánka a probodávala jej tvrdým pohledem. Vedle ní se tyčili respekt vzbuzující vojáci v těžké plátové zbroji. Možná se ti podařilo získat královu přízeň, ale v mých očích nejsi žádný demáciec, prohlásila. Když se Xinzhao postavil, tasila meč.
Muži kolem ní učinili totéž, jako smečka následující lvici. Nespustím z tebe zrak, varovala ho. Pokud se králi cokoliv stane, zatímco budeš v jeho službách, tak... Xinzhao na plocho stiskl čepel její zbraně mezi své dlaně. Ber tohle jako přísahu, kterou ti skládám. Tiana z korunní stráže překvapeně hleděla, jak si přitahuje hrot meče k hrdlu. Pokud by se cokoliv stalo, můžeš mě zabít. V následujících desetiletích Xinzhao častokrát prokázal svou věrnost. Jako sénešal královského rodu se stal osobním strážcem a rádcem nejen svého přítele a vladaře, nýbrž i králova syna, mladého prince Jarvana, jenž měl jednoho dne zdědit trůn. Xinzhaova cesta mezi Demácijce byla sice neobvyklá. On sám však ve svém závazku vůči království a jeho ideálům nikdy ani na okamžik nezaváhal. K tomu ho nevedl smysl pro povinnost, říkal si, nýbrž vlastní rozhodnutí. Jeho největší zkouška však přišla, když hlavní město ohrožovalo povstání mágů. Zatímco podlý Silas ze Stokařova rozpoutával chaos ve velkém městě, Xinzhao byl připraven bránit svého vladaře. Ale král mu přikázal vydat se na nesmírně důležitou osobní misi. Xinzhao s těžkým srdcem váhavě poslechl. Teprve když se rozezněly palácové zvony, poznal, jak závažná byla jeho chyba. Než se sénešal probojoval zpátky, byl král Jarvan III. Mrtev. Xinzhao věřil, že propadne hrdlem, ale místo toho mu princ Jarvan připomněl jeho přísahu, kterou kdysi složil, a přijal obnovení jeho služby vůči království. Protože Demácie svého sénešala nyní potřebuje víc než kdy dřív. Trůn zeje prázdnotou, neboť ostatní šlechtické rody se bojí, že princ se možná zatím k vládnutí nehodí. Xinzhao takové obavy nemá. Je Jarvanovi plně oddaný a odhodlaný vést ho během nadcházejících nebezpečných dnů.